Nah, I done grew up around some people living their life in bottles. Granddaddy had the golden flask, back door bigger day in Chicago. Some people like the way it feels, some people want to kill their sorrows. Takže čus lidi, já jsem Mike a vítám vás u dalšího videa. A dneska to bude další tutoriál a ukážeme si, jak stáhnout a nainstalovat Fraps a ukážeme si i kompletní nastavení Frapsu. Takže můžeme jít na to. Takže jo, jako první krok půjdete na stránku Mega. Z téhle stránky jsme stahovali už minule a jediné, co tady uděláte, je, že dáte download, že kliknete na tlačítko download through browser. Má to 2,7 MB, takže se vám to stáhne hned. Vidíte? Completed a měli bychom mít staženo. Ano, máme staženo a soubor se nám nainstaloval do stažených souborů. Takže soubor máme ve stažených souborech. Jediné, co uděláme, je, že na něj dvakrát klikneme, poté se nám objeví okno, dáme ano. Potom se nám zobrazí taková obrazovka s takým oknem, dáme I agree, vybereme si destinaci, kam to chcete nainstalovat. Já bych tam nechal tu základní, dáte next, install. A soubor, nebo spíš Fraps, se vám nainstaloval kompletně. Dáte close. Fraps se nám nainstaloval na plochu. Zase na něj dvakrát zmáčkneme a dáme ano. Poté se nám zapne Fraps. A vidíte, že to je plná verze, jelikož je to registrované na nějakého uživatele, na jeho e-mail. A na první straně vlastně ten Fraps už máme nainstalovaný, takže teď potřebujeme jenom nastavení. Na první straně, která se jmenuje General, si to necháme takhle. Zaškrtlé bude jenom Fraps, Window, Always on top a Monitor our desktop. Poté překlikneme na druhou stránku, která se jmenuje FPS. Tahle stránka moc není důležitá, ale jediné, jak byste to měli mít, by mělo být takhle. Můžete si to nastavit podle sebe, tady té stránce moc nerozumím, ale tak, jediné, co je tady asi nejdůležitější, je tady ta půlka. Vlastně důležitý je si zaškrtnout, kde budete chtít mít zobrazený FPSka. Buď vlevo nahoře, vpravo nahoře, vpravo dole, vlevo dole, anebo jestli nechcete mít zobrazené, tak dáte hide overlay. Já je mám vždycky vlevo nahoře. Dostáváme se do třetí stránky, která se jmenuje Movies. Je to ta nejdůležitější stránka, kterou budeme i natáčet. Tady, jako za prvé, si vyberete destinaci, kam chcete, aby se vám ukládaly ty vaše videa z Frapsu. Já to mám takhle. Já to mám takto. Poté si nastavíte klávesu, kterou chcete začít nahrávat. Mám to na F9. Poté si nastavíte FPSka. Já mám 60, jelikož je tak asi nejlepší, protože takové slabší, silnější kompy je takový průměr, takže si nastavte 60 fps. Zde nechte full size, aby se vám nějak nezhoršovala kvalita. Takhle to bude tady. Tady to bude takhle. Tady zaškrtnete Record Windows 7 Sound. Tady zaškrtnete stereo, můžete zaškrtnout i multichannel. Já mám zatím jenom stereo. Zde zaškrtnete, jestli chcete nahrávat váš hlas. Jestli ho nechcete nahrávat s hrou nebo s nějakým programem, tak to nemusíte zaškrtávat. Ale jestli chcete nahrávat hru třeba například s hlasem vaším, tak si to zaškrtněte. Zde se vám zobrazí mikrofon a jestli zaškrtnete tohle, tak vlastně bude ten mikrofon snímat váš hlas jenom když zmáčknete nějakou určitou klávesu. To je podle mě úplně zbytečný, takže to nemám. Potom je tady poslední stránka, screenshots.
Tady si nastavíte zase destinaci, jestli nevíte, co jsou screenshoty, tak to jsou vlastně snímky obrazovky ze hry. Tady si nastavíte klávesu, kterou budete dělat ty snímky obrazovky, ty screenshoty, zde si nastavíte formát, nejlepší je asi JPG nebo PNG. Já mám JPG, takhle, tady to bude zase takhle. Tak jo, doufám, že jsem vám tímto tutoriálem pomohl, určitě dejte like, odběr, zapněte si zvoneček, napište do komentářů, kdybyste chtěli poradit nebo nějak pomoct, tak se domluvíme a všechny nápady a všechno, co máte na srdci, pište do komentářů. Tak jo, já se s váma loučím a u dalšího videa se na vás budu těšit a zatím peace with you.